Takže, když jste ve městě veškerou dešťovou vodu svedli do kanalizace a pak si ucpali kanalizaci věcmi, které do ní nepatří, co myslíte, že se stane? Tohle všechno musíme z odpadní vody dostat pryč, aby se mohla vrátit zpátky do mojí řeky. Skvěle vyčištěná odpadní voda každý den? To jo, ale do kanalizace nepatří jakýkoliv odpad. Tak mi na to dávej pozor, kámo.